ve hracím koutku, ve vnitřním, takže si pojďte s námi hrát. Jej, tady jsou balónky. Co to tady je? To je nějaká myš? A možná se s ním má zatočit. Co? Ona utíká. Ona se u mě. Tady je nějaká myš. Já ji zkusím chytit. Mám se mi chytila. Tady je taky. Nechytila. Já jsem mi mám chytila. A tady je nějaká znova. Počkej, ještě to toč. Já jsem ji zabila. Teďka málem. Tady je velká myš. Tak půjdeme asi jinam. Koukejte na tu krásnou snou sem. A to vidím, je fakt krásná. Hezky to svítí. To je hezká květinka. Tak pojďme na sluzavku. Co to je? Já nevím, to vypadá jak nějaká tabulka na hraní. Tak to zkusíme. Tak to ještě zkusíme. A jdeme si zahrát Pixelso. Takže já začnu první tady je slima, takže ještě zkusím třeba tady. A tady je housenka, tak nic. Tak a teďkom já. Takže já si asi vemu toho šneka a zkusím tady. A to je taky šnek. Jo, tak Julinka má první dvojčku. Julinko, jedeš znova. Takže tohle je včelka. A ještě jedno. To je brouk. Tak teďkom jde Barunka. Tak jo, já si vyberu tohle. Tady je vosa. Tak včelka nebo vosa, to je stejné. A potom si vyberu tady. To je taky včelka. Takže obě dvě máte 2 body. Tak teď jdeš znova. Tak jo, já si vyberu tady toho. To je nějaký ten brouk. No. Tak, teď nemusím čistit. Tak, teď tady. To je taky ten brouk. Jo, tak Barunka má už 2 dvojčky. Tak jo, teď mám. Tak pojď znova. To je ta housenka. No, tak zkus najít druhou housenku. Zkusím tady. Beruška. No tak teď jde zase Julinka. Tak pojď, Julinko. Já asi zkusím tu housenku. No. A tak. Tady. A tak kde je Julinko? Tady. A Beruška. Tak teď jde Nikol. Barunka. Tak, já si... To už jsi našla? Tak třeba tohle. Beruška! Tak jo, tak já jdu tady. A tady je taky Beruška. Tak Barunka má 3 body. Tak já myslím, že už jsme našli skoro všechny zvířátka a můžeme jít na další věc. Já se houpu. Já tak si taky zkusím. Je pravda, je to
fakt dobrý. Kdybyste se tady chtěli taky podívat, jmenuje se to Karolínská divočina. Tohle je náš konec videa. Doufám, že se vám tohle video líbilo. A jestli jo, zanechte odběr a like a budeme se na vás těšit příště. Tak ahoj! Ahoj!